Začátkem roku 2014, v polovině ledna, se Havířov už tradičně zúčastnil mezinárodního veletrhu cestovního ruchu Region Tour 2014 na brněnském výstavišti. Bylo to poprvé, co se město představilo svou expozicí v rámci mikroregionu Germanické a Těrlické přehrady. Expozici dominovala ze živých květů vytvořená socha páva několikanásobným mistrem republiky ve floristice Jaromírem Kokešem. Havířov prezentoval na brněnském výstavišti zejména možnosti využití volného času a rekreace nejen svých obyvatel, ale také návštěvníků mikroregionu. Byli zváni na kulturní, společenské i sportovní akce, tradiční Havířov v květech, městské slavnosti či motocyklové závody o havířovský Zlatý Kahanec. Samozřejmě také na setkání hornických a hutnických měst, které se uskuteční v Havířově v roce 2015, kdy bude město slavit 60 let od svého vzniku.